Tak já opět v souladu s jednacím řádem upozorňuji na porušení jednacího řádu. Já nevím, jestli znova musím číst odstavec 8 článku 10, kde se hovoří o tom, že pokud diskutující vnese adresní dotaz, tak má prostě dotyčný odpovědět i hned. Takže paní Šarfová nemá právo si vyhrazovat, že bude odpovídat v rámci svého příspěvku. Ano, pak další diskutující těžko můžou reagovat na to, co řekne a případně položit doplňující dotazy, takže já prosím o dodržení jednacího řádu a odpovědi paní Šarfové na položené otazy i hned. Děkuji. Tak je tu názor tedy odpovídat i hned, Marto, tak prosím, tak si pište ty dotazy a odpovídejte. Odpovím hned to, co si nějak jsem si zapsala. Takže s dotazy jsme zatím nepočítali, můžu to nějakým způsobem probrat s informatikama, jakým způsobem by tady ta možnost byla, ale zatím jsme to minulý výbor takto neměli. Jinak ohledně té identifikace, tak my tam máme před sebou jména, to znamená, že před každým z těch členů výboru, tak jak jsme rozesazený, tak je jméno, takže si myslím, že i tam je možné, teda nevím, to se nějakým způsobem domluvíme, jestli je to možné tou kamerou zabírat, jakože, ale i ve chvíli, kdy jsme tam měli třeba nějaké dotazy, tak většinou oslovíme jménem, to znamená, že třeba ve chvíli tak řeknu slovo má pan Kocourek, slovo má, takže si myslím, že z toho i je dost jasné, kdo asi teď mluví. To znamená, že i toto je jaksi možný identifikovat. Jinak já si nechám pak ještě ten svůj příspěvek na další. Tak a protože jednáme déle než 2 hodiny, tak 15-minutová pauza. Děkuji. Ještě se jenom zeptám, pane Pištoro, tady jsou také 2 příspěvky standardně u činnosti výboru, takže ti, co jsou červení, už jsou po třetí, tím pádem nemohou mít slovo. Tak prosím, paní Hovorková.